Ahoj, ahoj, zdravím všechny, čaute. Tak poslešte dneska na zamyšlení, kdyby byl poslední den vašeho života, co byste udělali. Na čem by opravdu záleželo, kdybyste věděli, že dnes máte jen těch 24 hodin a decit prostě konec. Já si myslím, že když člověk se nad tím takhle zamyslí opravdu a podívá se kolem sebe, tak mu dojde, že opravdu všechno je pomíve že nikdo z nás tady nebude na věky a hlavně, že všechno, co máme, tak jednou odevzdáme, jo, předáme, necháme to prostě tady. A mě ještě pořád překvapují lidé, kteří mají za priority něco, co nemá moc velkou váhu dlouhodobě. Jo. Když jsem se zamýšlela nad svým životem já, tak mi došlo, že opravdu to, co dělám teď a tady, tak na tom záleží nejvíc. A já jsem chtěla, aby to tak bylo, abych já si to co jak nejvíc vychutnala, abych já byla s tím souzněná, abych já vlastně se cítila, že ten život svůj vlastní, teda, Žiju naplno podle svých představ, ne podle toho, jak očekává někdo jiný, že já se mám chovat, přemýšlet, jo, dělat různé věci a tak dále. A já vám řeknu, když mi tohle došlo, tak se spousta věcí v mém životě hodně změnila. A jsem za to neskutečně vděčná, protože kdybych tohle rozhodnutí neudělala a nezačala se dívat na ten svůj uh, vzácný život, který mám pouze teď a tady. Tak by to bylo všechno úplně jinak. A já bych asi pořád se uh, starala nad tím, co si ostatní myslí. Chtěla bych, aby mě měli rádi, jo? abych vlastně splnila ta jejich očekávání, abych uh, moc nevystrochovala hlavu z davu, protože to je pozor na to, to jakože nejde na tom uh, něco je, nad tím se zamyslete, že pokud chcete být univerzální a originální a jestli chcete žít ten život podle sebe, tak hold budete muset být trošku jiní než ostatní. A ne, neříkám, že je špatné jít s tím davem, ale záleží, kterým směrem jdete a jestli vám to vyhovuje, protože mě to teda nevyhovovalo. Mě zaručeně nevyhovovalo lhát sama sobě, když jsem dělala něco, co mě se nelíbilo, mě to nenaplňovalo, ba naopak. A hlavně, když jsem tam viděla takové ty výsledky typu um, ne, já to takhle vlastně ani necítím. Mě to takhle ale nevyhovuje, tak proč to vlastně dělám? Jo, a tohle to byly takové ty myšlenkové pochody, kdy jsem si vlastně říkala, tak sakra, a co z toho života mám, když já to dělám a vlastně mi to nic nedává, jo, spíš mi to akorát bere. Právě to moje autentické já, které bych mohla uh, živit, jo vzdělávat a posunovat se dál. No a když jsem začala přemýšlet nad tím, kdyby byl poslední život, poslední den mého života, tak jsem si říkala ty bláho jako upřímně řečeno, nevím ani který den bude poslední. A kdyby to byl ten dnešní, tak bych opravdu chtěla, ať za to stojí, ať už je to jaký chce den, jo. Takže bych dělala to všechno, co mě baví, co mě naplňuje a ne na to, co dělat, to, co prostě si myslí ostatní, že bych měla dělat, jo, podle jejich očekávání. Takže zamyslete se nad tím, prostě nikdy nevíte, kdy ten poslední den vašeho života přijde. A zkuste si promyslet, co byste mohli ve svém životě změnit tak, aby vás ten život víc bavil, víc bavil, naplňoval a někam vás posouvá, protože jako kdo chce zůstat stát na stejném místě, tam to může být postupem času docela nudané. Takže na zamyšlení, myslím si, dneska to stačí, je to docela hluboké téma, ale je to úplně jednoduché si to všechno uvědomit, spočítat. A je to jenom na vás. Buď budete v tom davu prostě, anebo půjdete nahoru, vystačíte tu hlavu z toho davu a budete ten život žít tak, jak vlastně vy chcete. Protože je to jenom na vás. Mějte se. Ahoj.